velmi zajímavý je kův. Podívejte, jak ho psali ještě za stará. To, až budete řešit někdy nějaký rukopis po dědečkovi nebo tak, tak na něj velmi pozor. To je jedna z variant kdysi dávného psaní kův, čili tý stovky. Tady už po nás chtějí to, co se učíme i my, čili jeden oblouk a druhý oblouk. Naznačení toho ouška jehly. Stejným způsobem vás to učíme i my, že v podstatě ouško jehly je tedy ouško jehly a k tomu kuf. No a kdo se vnitřně potřebuje, tak trošku poruší pravidlo a udělá si nejdřív samotnou tu jehlu a udělá k ní to ouško, aby to po sobě přečet. Obě dvě varianty jsou schůdné. Tak jakoby klasičtější, kdo je milovník tradice, je skutečně ouško jehly k tomu jehla, ouško jehly k tomu jehla, ouško jehly k tomu jehla. Vy to po sobě přečtete. Není problém. Tady vidíme, a tady bych velmi rád ukázal, jak to tedy ty milé děti v Urbanu mají těžký, písmenko káv a písmenko réš. To když se teda někdo trošku naspíduje konopím nebo jenom třeba tím pitbullem, redbullem, tak opravdu často přetáhne. Proto se řeší to, že dále s rejšem jsou jakoby poloviční. Ale tak to jsme si říkali, čili reš je v podstatě nedotažený chav. Je to takto, takto. Naši moudří dělají dokonce někdy reš i takhle, ale pozor, protože jiní moudří takhle dělají gimel. Tady si musíte vybrat. Naprosto ideální je to, o čem hovoříme zde, to znamená dále a reš psát prostě menší v tom tahu toho písma. Čili ciduk hadin, čili posvěcení soudu, což neumíme a vždycky říkáme, proč nám někdo umřel, je ciduk, že ano, ciduk hadin, a tam je to nun sofit a nemám šanci to splíst. A třeba berachot, kdybychom se řekli berachot chruchot, to znamená srolované berachot, tak napíšeme berachot, že ano, a budou cheruchot. Ano, a vidíte, že prostě tohle, ať už je to si jakkoliv podobný, tak já vím, že to je rejš a toto je dále, i když jsou vedle sebe dva. Tak, čili to je rejš. Šin. Šin zase. Šin se dneska učí v Urbanu tak, že pan Čelka řekne, milé děti, začneme u Pána Boha a vytvoříme ten trojúhelníček. A děti dělají takovýhle šin. Podíváme-li se zde do těch 30. let, zdá se, že ten vývoj je stejný, ty ruky. Začínám a končím. Začínám a končím. Toto je šin a toto je šin výslovností s. Není to samech, říká se mu taky někdy syn. Takže vidíme, že ten vývoj byl stejný. Jo, ještě ten kuf tady jsme trošku překročili. Ten vycházel z Rašiho písma. Jo, tady je to ouško jehly, ale Raši vyloženě dělává tak tuhle tu vlnovku a oni vlastně už jenom naznačovali toho Rašiho. Toto je takzvané kurzivové nebo Rašiho písmo, vidíte sami, že zejména ale byste tu nepoznali, bejt je takovej trošku jiný, než my ho známe, tady to odhadneme všechno, zájin, chet, tet byste si spletli s ajinem, že jo, lámet byste velmi těžko hledali, vemte si lámet u Rašiho, a cady u Rašiho, to je tady toto, to se taky špatně hledá, když se potom vezme takzvané kurzivové písmo, ajin a teď se hodně plete a ten kuf. Takže když oni ještě byli zvyklí psát tím kufem, proto vlastně naznačovali jenom toto. A tak jedna z variant z kuf je takový odfláknutý proti S. Ale my jsme teď u šinu už, ano? Takže skutečné je, že v podstatě šin je tedy to, že já vytvořím něco, chci jít nahoru do harmonie a jako bych pokračoval. Toto je šin. Nebo když se ho uděláte víc ulpanovitěji, tak takhle.
A my víme o té symbolice, proto tomu rozumíme, že je jedna, dvě, tři a já jdu vlastně odsud nahoru, abych se tady vrátil. Někteří dokonce to šin dělají skutečně jako otočené a jin, to znamená, že si to tu takhle udělají, a pak už není problém skončit někde tady v té tečce. Já se vám velmi omlouvám, já, protože jsem, to je moje jako postižení hemisféry, já to šin prostě většinou dělám takhle, protože ho cítím stejně. Někdy nám to vyjde stejně, někdy ne. Tady dávám zapravdu urbanistům. No a konec konců TAF, to je další věc. TAF je v řadě věcí i v tradici děláno takto. V Ulpanu v podstatě si říkají, i když toho je hodně a je to ženský znak, namaluji zase to, co dělám uhej, vidíte, a potom k tomu dám ještě tu koncovku, TAVu. Čili, kdybychom šli rigorózně, správně a důsledně, tak se musí udělat ten oblouček činu, nevím, co z toho bude ještě, jestli hej, nebo chet, nebo tav, ano. A takhle je to psaný tav pro vás začátečníky, tak, jak vás Ulpanu naučil. Symbolika toho tavu je ale v podstatě toto, tudy nechoď. Čili, a zase často to najdete u vypsaných rukopisů, neděláme z vás žádný voli, že se prostě udělá tudy nechoď. Čili i toto je varianta tavu, která je schůdná. Není to žádný znásilňování vás, student. Šin tedy máme, no a tav, Ulpanový je, respektujeme tenhle ten tvar, to znamená, udělám nejprve hej, potom tav, ale jsou to už dvě čáry a uvidíme, jak se vypíšete. Napsat tav takhle je v podstatě totéž. Ale nelpíme na tom. No tak už to vidíte. Je to cibule. Je to spojený. Vždycky se dá najít nějaká dohoda a srozumění. Opakuji znova, pište si. Pište si ty základy, protože jenom když si vypíšete jád, že ano, jád, jád, a zase jád, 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 a napíšete si jaddi, jadcha, jaddo, jadenu, jadchem, a jadchem, teda to je tady, a jadhem, tady by mělo být jenom, a to by víme, dobře, dáme jadhem, abyste se zatím nepletli, i když to už není běžný tvar, tak už víte, jak můžete přivlastňovat. A tady si to rozšíříme, že jo, u ženského rodu zase a je to jadí, a teďko je jadech, čili úplně stejný, akorát tady je jadcha a tady je jadech, ale tady už je to jiný, tady je jaddo a u ní je to jada, ženská, že jada. Jadenu je zase stejný, jadenu, pak je tam jadchen a zjistíme, když si to napíšeme, že to je jadchen a tady je jadhen, taky ne úplně standardně, ale to nás teďko nezajímá, vím, že by bylo jadan, správně úplně. A už to umíte a víte přesně ty koncovky, že ich, a, o, nu, chem, hem, anebo ich, ha, nu, chem, hen, jsou koncovky veškerého přivlastňování, včetně sloves, a už si to zvládnete. Když to jenom posloucháte, hůř se vám to zvládá. Tolik asi k tomu, jak se prát či neprát s tím písemným zápisem. Doufám, že vám to pomůže a děkujem za pozornost.